Tak hezké ráno, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 10. června, mikrofon vás za společnost XT Broker, zdraví Jaroslav Brichta. Jak vidíte z pohledu na vývoj akciových indexů včera, tak opět to byla seance, která toho zase až tak moc nového nepřinesla, ty pohyby. Na indexech byly hodně malé, S&P 500 nějakých 18 mínusů, Dow Jones ke 4 desetinky, a Nasdaq zhruba desetinku mínusů, v Evropě se indexy plus minus držely taky. Na úrovni toho té ceny, na které vlastně tu sanci zahájili, takže v tomto ohledu žádné velké změny. Sektorově v S&P 500 včera nám rostl o více než procento, nebo přesně o procento pouze ten healthcare sektor, a naopak více než procento ztráceli industrials a financials, s tím, že když se podíváme na ty jednotlivé společnosti v S&P 500, tak mezi těmi nejvíce růstovými máme teda teď ty, hlavně ty healthcare věci, je tam třeba Regeneron, je tam ten Biogen, Bristol Myers je tam, Pfizer, Eli Lilly, Merck a další, a mezi těmi nejvíce ztrátovými pro změnu Dish Network, Campbell Soup, UPS, Under Armour, FedEx, tam vidím Norwegian Cruise Line a další. Takže pár společností samozřejmě ztrácelo více, pár rostlo trošku více, ale ty pohyby nebyly nějak velké a pořád čekáme na to, co nového, zajímavého přinesou ty další sánce. Dnes to máme inflaci, tak snad to bude trošku živější, ale k tomu se ještě dostanu. Co se týče nějakých nových zpráv za ten včerejšek, nebo ne, ještě jedna věc, co pokračuje i nadále, tak to je ten pokles dluhopisových výnosů, který začíná být docela zajímavý, už teda musím říct. Protože my jsme se vlastně včera dostali už pod tu úroveň 1,5%, momentálně 1,47%. Ty výnosy dál klesají, což je samozřejmě faktor, který určitě hraje roli v té valuaci těch rizikovějších aktiv. Vidíme zase, že se nám docela hodně rozjíždí ty meme stoky. Určitě jste někteří z vás, co sledujete ty vězenské akcie, včera viděli, co vyváděli prostě ty kursy Wiki a Geo. Takže tam se dějou prostě taky crazy věci, plus do toho padají ještě další akcie nové, na které se ty lidi z Redditu pustili. A částečně možná k tomu přispívá právě to, že ty výnosy jsou hodně nízké a prostě peníze jsou velmi levné, takže tohle věc, která zatím převládá, uvidíme, kam až ty výnosy klesnou, jestli teda budou dál klesat po té dnešní inflaci. No a pokud je o nějaké fundamenty za ten včerejšek, v podstatě jenom pár věcí jsem si tady poznamenal. Biden včera zrušil ty Trumpovy nařízení na zákazy TikToku a WeChatu v USA, a místo toho navrhne seznam podmínek, které pro působení podobných aplikací z Číny musí jejich provozovatelé splňovat. Jinak ta Trumpova nařízení byla doteď blokována rozhodnutím federálního soudu, takže tady nastává trošku změna v té strategii americké vlády. Další věc, co si včera určitě hodně získala pozornost, hlavně v tom kryptosvětě a na Twitteru, tak je skutečnost, že jsme se tady bavili o tom El Salvadoru v pondělí, že bude navrhovat jejich prezident to, aby byl Bitcoin legal tender. Tak to navrhnul a včera to i ten senát nebo ten parlament, co to tam mají, schválil, takže El Salvador je první země, ve které je Bitcoin v podstatě na úrovni státního platidla, což je docela zajímavá zpráva, a včera taky na to reagoval Bitcoin růstem docela pěkným, i když jsme se v podstatě pouze vrátili tam, kde jsme byli v tom minulém týdnu. Takže nějaký 36 700 dolarů aktuálně, Ethereum se tak moc nerostlo. Momentálně nějaký 2500 dolarů. Takže tohle si získalo pozornost mezi bitcoinery a coinery různými. Dále včera zveřejňovala výsledky společnost GameStop. Tak jestli chcete, můžeme se podívat. Vím, že je to hodně populární akcie poslední dobou. Takže tržby rostly o 25% na 1,8 téměř miliardy dolarů. Ztráta
29 milionů, to je ta adjusted ztráta, když se podíváme na ty GAAP čísla, tak mám pocit, že ta ztráta tam byla ještě trošku větší. No, minus 66 milionů. V aftermarket to kleslo, mám pocit, o 5%, přestože tam přivedli nějaké lidi do vedení z Amazonu. Ten růst tržeb byl docela fajn, mám pocit, že to bylo lehce nad konsenzem. Každopádně ono to hodně souvisí s tím, že teď mají velmi silný kvartály kvůli tomu cyklu PlayStationu a Xboxu nových. Takže to je v podstatě jeden z těch jejich nejsilnějších, nebo teďka ty kvartály budou, nebo tohle to bude asi jeden z nejsilnějších roků předtím, než to začne znova pravděpodobně, dle mého názoru, zase upadat. Každopádně i přesto, že měli silný rok, tak jsou ve ztrátě. Další věc, United Airlines je prý ve fázi pokročilých jednání o nákupu 100 Boeingu 737 MAX. Zdá se, že ta důvěra leteckého sektoru v letecký sektor a vůbec to celkový návrat vlastně lidí do letadel, tak je docela velká, protože jsme se tady o tom bavili několikrát, o tom Airbusu, který chystá zvyšovat produkci, teď Boeing taky má už další zakázky, konečně mu to roste, takže v tomhle ohledu to je docela dobrá zpráva. A pak tady mám ještě jednu takovou poznámku, včera jsem četl docela zajímavý článek k bankám na Wall Street Journal a vlastně k obrovskému objemu depozit, které banky momentálně mají na knihách. Já vám to tady můžu konec konců i ukázat, mám tady připravený ten graf. Tohle je růst depozit v americkém bankovním sektoru za posledních x let. Vidíte ten obrovský nárůst během recese pandemické. Tak už jsme tady o tom párkrát bavili, každopádně včera na Wall Street Journal právě psali, že teda firmy momentálně mají u bank depozita za nějakých 17 bilionů dolarů a nic s nimi nedělají tyhle ty společnosti. Nechtějí je investovat, takzvaně optimalizovat výnos, a tak na té hotovosti v podstatě jenom sedí, což bankám úplně moc nechutná, protože si od nich jednak teda firmy potom nechtějí půjčovat, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že tím, jak rostou depozita, tak to samozřejmě vytváří tlak na regulatorní kapitál pro některé banky a ty dokonce třeba budou muset pravděpodobně navyšovat kapitál. A teď banky samozřejmě jim to začíná trochu vadit, že je tam tak moc depozit, a uvažují o tom, jakým způsobem ty firmy buď to motivovat tomu, aby si půjčovali, nebo aby ty peníze přesunuli někam jinam, což je taková docela prekérka, protože vy nechcete úplně naštvat svoje klienty a říct jim, podívejte se, my vaše peníze nechceme, dejte někam pryč. Jo? Takže teď se jako, jo, co s tím? Snaží se to nějakým způsobem lifrovat banky do peněžního trhu, nějakým způsobem motivovat firmy. Díky tomu už u New Yorkského Fedu vzrostl objem těch repo operací nebo těch peněz, které u něj mají uložené banky na nějakých snad 500 miliard dolarů v podstatě z nuly před pandemií, nebo téměř z nuly. A nepříjemná situace pro banky, uvidíme, jakým způsobem se to bude dál řešit, co s těma penězma budou firmy dělat. Zdá se, že samozřejmě firmy to nechtějí nikam investovat, protože proč by to pro boha nikam investovali, když ty výnosy na těch, řekněme, super bezpečných věcech, to znamená těch velmi krátkodobých dluhopisů, jsou v podstatě nulové. No a dokud teda nezrostou sazby, tak ty peníze tam pravděpodobně budou sedět. Jo? Takže to samozřejmě, říkám, zvyšuje to tlak na regulatorní kapitál a tím pádem to snižuje výnos kapitálu bank a tak dále. Takže docela zajímavá situace, zatím v podstatě nemá žádné řešení a vidíte, že ta depozita stále rostou. Takže to je jenom taková věc ještě k tomuhle a to je více méně ode mě všechno. Když se podíváme na situaci na devizovém trhu po včerejšku, tak tady zase, že by tady byly nějaké velké změny, to se určitě říci nedá. Tohle je eurodolar, který se drží na nějakých 21,60 momentálně, byla tady sice trošku volatelní seance, ale v podstatě jdeme do strany už nějakou dobu.
Tohle je Libra, včera na páru s dolarem o něco slabší, dolar dokázal zpevňovat. Paradoxně i navzdory těm klesajícím výnosům v Americe, takže 1,41 dolarů za libru. Tohle je Japonec, tady taky dolar mírně zpevňoval, ale i tady se nemůžeme bavit o nějakém velkém pohybu zatím. A další měny, Kanaďan v podstatě se drží, Australan, Novozelanďan, víceméně jsou na tom podobně. Zlato 1885 dolarů za unci, stříbro 2760, to je žádná změna. Ropa nám z těch 70 dolarů na WTIčku trošku klesla. Mám pocit, že tam bylo nějaké zvýšení zásob benzínu ve Spojených státech, jestli se nepletu, včera. A tohle jsou teda ty indexy S&P 500, ten range je úplně tragický tady. A tohle DAX strana, tady nám teda včera trošku klesnul. Bitcoin, Ethereum, Natgas, měď. A tohle je VIX, který je teda nízko. Tohle je ten futures, když se podíváme, co nám dělá ten spotový VIX. Tak ten někde v nějakých 17, ne? No, 17,89 momentálně. Co se týče dnešní seance, tak už jsem to trošku nakousl. Máme tam tu inflaci, což teda ještě před inflací bude zasedat Evropská centrální banka, což jako ne, že by tam měli přinést nějaké zásadní informace, to asi ne, ale uvidíme, jakým způsobem budou hodnotit to postupné ekonomické zotování v Evropě a jestli tam třeba nebude nějaká lehoulinka, opravdu nepatrná, titěrná zmínka o tom, že někdy v budoucnu za 150 let by třeba ECBčka mohla nějak utahovat tu měnovou politiku. No a potom tam máme tu americkou inflaci, která může být potenciálně velmi zajímavá, protože samozřejmě minulé inflace docela překvapila a ve státech a ten meziměsíční nárůst překonal očekávání a díky tomu ta inflace vystoupila až na 4,42%. Teď se čeká, že by inflace měla růst o 0,5% a ten meziroční index by měl vystoupat až na 4,7%. S tím, že jádrová inflace by měla povyskočit o 0,5, taky na 3,5. Takže uvidíme, jestli tam zase bude nějaké překvapení nebo nebude. To bude samozřejmě věc, která eventuálně může mít dopad na finanční trhy. Logicky prostě pokud by ta inflace byla nějak výrazně vyšší, tak to může způsobit tlak na růst sazeb a těch dluhopisových výnosů teda a částečně dostat pod tlak akciové trhy, pokud by se stal opak, to znamená inflace by byla nějak výrazně nižší, tak zase výnosy eventuálně dolů a akcím by to případně mohlo pomoci, když ty akcie jsou docela vysoko, takže tam by pravděpodobně ten růst asi nebyl tak velký jako v případě, řekněme, nějakého negativního šoku ve smyslu vyšší než očekávané inflace. Tak, tohle teda bude klíčová záležitost, co se týče té dnešní seance. A uvidíme, jak to dopadne. No, ty výsledky budou ve 14.30. Do té doby asi klídek na trzích, pak snad se něco bude dít. Doufejme. No a to je víceméně všechno. Ale ještě tam máme claimsy vlastně. Jo, ještě tam máme claimsy a zásobu zemního plynu ve státech, takže tohle budou takové ty asi nejzajímavější věci, které nás dnes čekají. Futures dnes ráno, tak si zase tipněme, 0,0 kolik? A 0,13 máme dokonce, takže rosteme o nějakou desetinku v Americe, v Evropě v desetinku až dvě. No dobrá, takže to je asi ode mě všechno k těm trhům a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak.
Tak, zdravím Jardo, rád bych se vás spýtal, co se stalo v oblasti prevádzkovatelů amerických věznic GO a CXV. Krásně poskočili, dnes po otevření GO přidal víc než 60%. No, to byla kvalitní rady. Jak to nakonec skončilo? GO udělali včera nakonec 38 pouze 38. A CoreCivic, a to jsou bondy. CoreCivic nějakých 20, tam je takovýho. 17,9. Prosím vás, tam nebyly žádné nové informace. Až na to, že snad nějaká banka, myslím, že CoreCivic přehodila z negativního na neutral, ale to není tak důležité, to určitě nestalo za tím prudkým růstem. Podle mého názoru prostě opět pár zdivočilých obchodníků, kteří třeba hledali ty více shortované akcie, se na to vrhlo, začalo se o tom mluvit zase někde na tom Redditu a vlastně udělalo to takovou raketu. Jo? Není to jediná akcie, bavili jsme se včera, myslím, že o těch Wendy's, když tím mám pocit včera, teda předevčírem jsme se o nich bavili a mám pocit včera to. Včera to zase kleslo. No, hold, prostě to se teď u některých těch akcí děje a asi si to ještě nějakou dobu bude dít, tak pokud máte to GEO, tak samozřejmě gratulace. Otázkou je, jestli nebude dnešek následovat ten osud vlastně Wendy, která taky včera začala výrazně ztrácet. Těžko říct, jo, ale tohle byl podle mého názoru hlavní důvod. Není k tomu moc co dodat. Prostě ten trh je trošku vážný. A ten GEO, ta GEO pravděpodobně přidala víc, hlavně z toho důvodu, že ona je více riziková, byla více podnocená, o tom jsme se už bavili. Jo, ta určitě bude více volatilní v oboru o těch směrech. Jo, no, pak jste se mi tady hodně ptali na ten můj včerejší tweet, což mě docela jako překvapilo, že vás to tak zajímá. Mám tady, dobrý den, také mě zaujal vás včerejší tweet, ale přiznám se, že jsem ho vůbec nepochopil, mohl byste prosím pro začátečníka vysvětlit, co je to půdka a jak se obchoduje, moc díky. Mohl byste se rozpovědět o vaší včerejší put opci a ještě tady Jardo sranda bokom, ako to bylo s tím dnešním tweetem ohledom putky na TLT, short nebo long, díky. Tak OK, tak já jsem včera si trošku utvítnul teda, že jako moc netraduju, ale že udělám výjimku a včera jsem nakoupil putku na TLT na strajku 140 s expirací 9 dnů, jo? Takže to je to, co jsem tady, o čem jsem psal. Jo? Putka TLT 140 strike, 9 denní expirace a ona ještě předtím, než ta Amerika otevřela včera, respektive předevčírem ta putka zavřela na ceně $100. Já vám ji můžu ukázat. Každopádně ona předevčírem uzavřela na 100, ale otevírala včera na nějakých snad $54. Jo? Takže to už bylo úplně... Jestli mě ta $100 putka lákala, tak samozřejmě tu 54 už jsem nemohl nekoupit, takže jsem tam pár těch put opcí nakoupil včera a já vám to můžu ukázat, jak to vypadá, jenom teda, jestli vás to zajímá. TLT je ETF-ko, které v podstatě vlastní dluhopisy se splatností nad 20 let. Jo. To znamená, když ta hodnota toho TLTčka jde dolů, tak to znamená v podstatě, že cena těch výnosů jde nahoru, to znamená, ty výnosy klesají. A říkám samozřejmě úplnou blbost, takže ještě jednou. Když ta cena toho TLTčka jde dolů, znamená to, že ceny dluhopisů klesají, to znamená, výnosy jdou nahoru a pokud TLTčko jde nahoru, tak to znamená, že hodnota dluhopisů roste v tom portfoliu a výnosy jdou dolů. Jo? Vidíte, že to TLTčko teďka vystoupal docela pěkně, právě díky tomu, jak ty desetileté třeba výnosy klesly po těch 1,5%. A mně se zdá, že těch 1,5% je docela málo a že je tam teoreticky docela pěkná šance, že pokud dnes ta inflace překvapí negativně, to znamená poroste víc, než se očekává,
že by ty výnosy mohly docela pěkně zase zamířit směrem nahoru, to znamená, to LTčko by mohlo jít dolů. Jo. Proto jsem kupoval putku, jo, protože jsem tak nějak jako spekuluju v podstatě na to, že by dnes ta inflace mohla být trošku vyšší a ty výnosy by se mohly vrátit zpátky nějak výrazně na těch 1,5%. Jo. Tak mi držte dneska palce. Jo, ta putka vypadá následovně. Tak já jsem kupoval tady, jsem kupoval tu 140, to znamená to je tahle putka a ta cena, já jsem ji kupoval za 56 jednu za kus a momentálně se to prodává z nějakých 66 dolarů za kus. Což je docela jedno, protože samozřejmě ono jde hlavně o to, jak se to bude vyvíjet dnes. Vlastně tady už jsem to úplně po haluzi prostě. Jo, tohle, takhle to včera otevřelo. Já jsem to kupoval někde tady za těch 56, tam to šlo na 80, na chvíli, pak se to zase vrátilo zpátky. No a jo, jediná ta teze je taková, že dnes prostě ta inflace, já potřebuji, aby ta inflace dnes překonala očekávání. Eventuálně, protože ta putka expiruje až příští pátek, tak příští středu je tam ještě Fed, takže to by teoreticky taky mohlo těm výnosům teoreticky trošičku pomoci jít nahoru nad těch 1,5%. Takže buď ta ideálně ta inflace dnes, nebo aspoň ve středu ten Fed, kdyby tu putku dostal, respektive kdyby ty výnosy dostal trochu výš. Jo. Takže tohle je jednoduchý trade, buď to nevyjde a já to v podstatě asi nechám vyexpirovat za nula. To znamená 100% ztráta, a nebo to vyjde, mohlo by tam být docela pěkný zisk, uvidíme kam až, samozřejmě by to bylo schopno vystoupat, ale pokud by se to dostalo už jenom třeba na ty předvčerejší hodnoty, tak je to v podstatě 100% a cokoliv je na té bonus. Takže tohle byl ten trade, jinými slovy teda, co já potřebuju. Já potřebuju, aby TLTčko šlo dolů, pardon, ano, jo, aby TLTčko šlo dolů, což znamená, že výnosy musí jít nahoru, což znamená, že inflace musí, nebo ideálně inflace, případně Fed musí nějakým způsobem ty výnosy dostat nahoru. Jo, toť vše, jo. A prosím vás, je to, jak jsem psal v tom Twitteru, já netradím, jo, je to prostě, podle mě to je pěkný risk-reward trade, ale já si tak v podstatě jenom jako hraju, to jsou takové ty peníze, které mám jakože občas na nějaký crazy, nějakou crazy investici nebo nějaký crazy trade, takže jak se znám, tak to určitě ta inflace nevyjde a ty výnosy budou ještě výrazně níž, takže tak jsem si jako včera trošičku jako hrál, no. Nic komplikovaného. Tak, snad jsem vám to teda nějak vysvětlil. Jinak co je putka? Putka je opce, která vydělává, když cena toho podkladu jde dolů. Když ji teda vlastníte. Tak, prosím o názor na TRTN, VBK a BAP, děkuji. Atilo, vy tady musíte být nový, protože jinak byste věděl, že na tyhle ty líné dotazy já neodpovídám. Vyberte si jednu firmu, něco pěkného mi o ní napište, proč vás zaujala, proč se vám líbí, co je na ní zajímavého, a pak se na ně podíváme. Tak, Jardo, včera jste mluvil o spojení Warner a Discovery. Ty si říkal, že uvažuješ o vstupu po spinu. A nepochopil jsem, ale do které společnosti? Uvažuješ o vstupu do TNT anebo Discovery, nebo do nově vzniklé společnosti? Díky. Libore, my jsme se bavili o tom spin-offu ve smyslu, že já jsem se o tom bavil v tom smyslu, že uvažuji o tom, že vstoupím do té nové společnosti. Jo? To znamená, až respektive do té společnosti, kterou by teoreticky ti majitelé AT&T mohli začát prodávat. Jo? Oni budou mít prostě akcie jednak AT&T a pak dostanou akcie té nové společnosti, která pravděpodobně, já si myslím, že už bude ta vzniklá. Nebude to ten spin-off toho Warner Media, ale bude to už to sloučení toho Warner Media a Discovery. Můj názor, jo. A v momentě, kdy oni tyhle ty akcie budou mít, tak já tak nějak bych si tipnul, jo, že ten první den, kdy se s tou společností bude obchodovat, tak může být docela
docela negativní v tom smyslu, že se těch akcí budou zbavovat ti akcionáři. Jo. Takže o tomhle jsem já mluvil, o nákupu tady tohle. S tím, že ale nevylučuju, že pokud by se mi to, že jo, to bude až třeba za rok a půl ta akcie existovat, nebo něco takového, nebo za rok. No. S tím, že nevylučuju, ale že možná ještě předtím bych naskočil do Discovery přímo. Ale uvidíme ještě tak jako, nějak na to nespěchám, čekám, tady je hodně času si myslím, protože ona i ta transformace tady toho Discovery ono bude chvilku trvat, jo, takže je to něco, kolem čeho tak jako kroužím a v budoucnu do toho můžu naskočit. Tak, tady další dotaz na ten CoreCivic. Je v tom přelévání spekulativního kapitálu z těch společností bez zisku do hodnotových akcí nebo změna sentimentu soukromí? Určitě si nemyslím, že se jedná o nějakou změnu sentimentu. Jo. Tam včera se fakt nic nestalo. Jo. Já si myslím, že to je hodně o těch spekulacích toho retailu. Při jaké hodnotě akcie byste ji případně prodal? Po případě uprodal? Jako víte co, ono ani tak možná nejde o tu hodnotu té akce, když samozřejmě ve finále vždycky jde o tu hodnotu té akce, jo, ale o to, proč začne růst. Jo. Kdyby tam byl ještě fakt nějaký velký růst bez fundamentu, jako teďka jsme viděli, tak bych o tom uvažoval. Pokud naopak by se začal měnit, pokud já bych začal, ale cenu já vám neřeknu, já nevím prostě, jo. Já se můžu rozhodnout ze dne na den podle toho, jaký ten růst tam bude. Já nemám prostě nějaký cenový target. Jo. A pokud by naopak třeba ten fundament se začal měnit, měl bych pocit z toho trhu, že už se neobává nějak o tu budoucnost CoreCivic a těch jeho společností, prostě, že by bylo vidět, že ten zájem tam pořád je minimálně ze strany těch státních věznic. A ta akce by nějak jako hezky vyrostla ještě trochu víc, tak bych začal asi prodávat. Jako tohle určitě není firma, kterou bych držel dlouhodobě, ale já prostě nemám nějaký target. Jo. Teď jsme na tom CoreCivic. Taky už 11. Jako dokážu si představit, že někde tady na těch třeba 15, něco takového, bych tak jako přehodnotil celé možná. A uvidím, ale jo, fakt záleží na tom, na těch důvodech, proč k tomu růstu dochází. Jo. To pro mě bude rozhodující, no. Uvidíme. Zatím nad tím moc nedumám. Ahoj Jardo, jaký je tvůj názor na Nestlé nebo L'Oréal jako ochrana proti inflaci? Bylo by kratší si asi napísat, co Nestlé nevlastní, plus mají 30% z L'Oréal, pod který patří značky jako Garnier, Diesel, Vichy, Armani, Yves Saint Laurent, Maybelline, Prada, Valentino a mnoho dalších. Nestlé je samozřejmě skvělá společnost s obrovsky širokým portfoliem. Bohužel její nevýhoda je ta, že oni nejsou v podstatě nikdy moc levní. Je to taková pěkná defenzivní, si myslím, akcie. Nemyslím si, že je úplně nutně defenzivní proti inflaci, jo. To si nemyslím, protože přece jenom tam je hodně vstupů, které oni používají k výrobě těch svých věcí, a takže ty jejich náklady jsou hodně závislé na cenách komodit a tak dále, takže si nemyslím, že je to nějaký jako super hedge proti inflaci. Ale zase, že by byly jako nějak úplně extrémně, myslím, extrémně znevýhodní, to taky nemyslím, že to je prostě normální v tomhle tom akcie, jo. Ale jinak jako ta společnost, proti ní nemám vůbec nic, jo. Jenom prostě to, že ta cena většinou není úplně tam, kde bych ji třeba chtěl. Jo.
prostě 26 násobek price earnings. Momentálně a pro biznis, který, jak oni to mají s tím růstem, no v podstatě nerostou, jo, rostou o inflaci. Jo. Jinak tam je všechno správně, jo, žádný velký dluh. Ale ta cena prostě, no, cena. No, to vyrostlo docela pěkně, teďka ještě o to. To bylo docela pěkný, jdu do toho března. Jo, to je skvělá společnost. Tak, dobrý den, Nerdo, velice děkuju za váš názor na Rolls-Royce. Poslouchám vás jinak každý den a je to super, že to pro lidi děláte. Co jsem tak zjistil o Rolls-Royce, společnost dostavila největší testovací halu na světě pro nové ekologické motory Ultrafan a nově jmenovala včera do čela slečnu nebo paní Anitu Frevovou. Jo, oni tam odstoupil šéf boardu, takže ona zaujala jeho místo. Jinak spolupracují s Virgin Galactic a Boom Supersonic na dodávkách motorů. Oni spolupracují s každým v podstatě z těch velkých výrobců. Jo. Díky za doplnění, Petře. Tak, zdravím, dalo by se kouknout na Hear. Dělají hráčské doplňky k počítačům a konzolím, sluchátka, klávesnice. Po docela velkém pádu ještě před loňským březnem se jim podařilo přes pandemii oklepat a zase mohutně vyrůst, dokončit akvizici a i s 200% to nechápu, a i s 200% navrch za poslední rok se price earnings, jo takhle, se price earnings zdají relativně nízké v aktuálním prostředí na burze. To určitě ano, ale vy jste si na ten důvod trošičku odpověděl. Tím, že se jim podařilo mohutně vyrůst, tak samozřejmě teď asi ty tržby a zisky hodně vzrostly, ale asi se nedá očekávat, že se na těch úrovních udrží, takže z toho důvodu jsou ty multiples takhle vysoké. Jo? To je prostě spousta těch cyklických akcí. To je tohle? Turtle Beach. Je to tohle? Vy jste tam napsal? Company designs and markets audio prepares for video game consoles. Asi jo. Je to ještě nějaká jiná společnost Hear? No, doufám, že to je tohle. No to zjistíme možná i podle těch čísel. Ale abych dokončil, to jsem chtěl, jo. Pokud máte prostě nějaké firmy, kterým se teď hodně dařilo, a je to pravděpodobně prostě výsledek toho, že já nevím, lidi zůstali doma, jo, a z nějakého důvodu teď nakupovali třeba hodně toho spotřebitelského zboží, tak je asi docela pravděpodobné, že ty další roky nebudou tak silné, to znamená, ty multiples by měly klesat, takže na tohle bacha. Se podívám na ty kvartály, já si nejsem jistý, že to je ta firma, Turtle Beach. Teřinku, já se s vámi podívám, co dělají Turtle Beach. Jo, tak to je ono. Dobře, já vůbec neznám, takže... Sraněme, mrkněme. Tak, tohle jsou teda ty kvartály. Vidíte, že ten rok 2020 samozřejmě pandemie úplně nepotěšila a potom přišly lepší kvartály, když to taky nebylo nějak úplně extra silné. Ne? No, že oni byli ve ztrátě, nebo malé zisky dělali. Když tam dáme ty roční tržby, tak ty byly teda rekordní, 360 milionů, 36 milionů net income a za ty poslední 4 kvartály dokonce 48 milionů. Jo, a vidíte, tady už se očekává, že v těch dalších letech ty zisky se zase vrátí zpátky trošku níž. Jo. Takže zatímco třeba teď ten multiple je
9 nebo 13, tak pak se očekává 24, 20. Jo. Takže to je to, o čem jsem mluvil. Jo. Nenechte se tím zmást. Měli prostě super rok, to je fajn, ale lidi už si ty sluchátka nakoupili a asi nebudou příští rok kupovat nové. Jo, tohle je podle mě trošku rizikové už teď nějak jako naskakovat do těch věcí. Jo. Představit ten multiple padání je velmi atraktivně, tak to tak být zdaleka nemusí. Tak, dobrý den, jak se staví tak obchodování na menší páku u akcí? Vyhýbáte se tomu nebo využití páky pro vás někdy dává smysl? Tak to je první část dotazu. Tak já, mě páka vůbec nevadí, ale já ji nepoužívám, protože ji nepotřebuju. Takže já jako pořád mám jako docela dost hotovosti na ruce a spíš jako moje starost je kam tu hotovost zaparkovat. Takže já nejsem 100% zainvestovaný, ale dokážu si úplně v pohodě představit, že někdy, když bude dobrá příležitost, budu a že ji budu využívat i páku třeba. Jo. Takže vždycky záleží o té fázi toho trhu, pro mě osobně. Jo. Ale já s tím já nemám problém. Jo. Pokud někdo, já netradím, jo, já ty akcie mám dlouhodobě, takže většinou tu páku nevyužívám a nepotřebuju, ale pokud někdo tradí, tak samozřejmě tam ta páka může být něco, co si dává smysl. A říkám, pákové obchodování je spíše na nějaký krátkodobější trading. Tak a druhá část dotazu, ještě bych na vás měl dotaz. V povídání o trzích jste rozebíral Amazon a jeho aktuální price earnings, které se vám zdá nízké. Mohl byste ještě přiblížit, jak moc je aktuální price earnings zkreslené vysokými kapitálovými výdaji a jaká by měla být podle vás jeho reálná hodnota? Moc díky za komentáře. A já nevím, jestli jsem řekl, že je nízké, já jsem řekl, že je hodně zkreslené. Ale taky jsem řekl, že přestože to nevypadá, že Amazon možná může být jednou z nejlevnějších společností z toho velkého techu. Jo. A taky jsem ho včera zase začal překupovat, takže to je jedna z věcí, kde jsem ještě něco přidal. A v podstatě jsem mluvil o tom, že když se podíváte na ten multiple aktuální, jo, Amazonu, jo, ještě tam dáme tady tohle. Tak oni, to je firma, která prostě má market cap nějakých 1,6 bilionu dolarů a vydělala nějaký 26 miliard, což si může zdát jako strašně málo. Jo. Ale jedna, která se počítá s tím, že ty zisky by měly docela výrazně růst v těch dalších letech. Ale taky hlavně je potřeba si uvědomit, že ta firma generuje naprosto obří objem hotovosti každý rok. Jenom za ten minulý rok to bylo nějakých 67 miliard dolarů, takže to jsou peníze, které do té firmy přitečou každý rok. A teď je otázka, co s těmi penězmi Amazon dělá. Jo, a vidíte, že strašným způsobem v tom minulém roce investoval. Oni utratili 45 miliard dolarů v podstatě na kapitálové výdaje, což je tady, jo, vidět. A z těch Přičemž vlastně, takže oni jenom za ten minulý rok utratili 40 miliard dolarů na CapEx. A jednoho dne Amazon, já vím, že se tomu nechce moc věřit, ale už nebudou mít moc kam růst, jo, a nebudou mít, a ty investice nebudou muset být tak velké. Oni teď ještě v tom roku 2020 samozřejmě investovali obrovským způsobem. Hodně toho CapExu poliká, nebo v podstatě drtivou většinu poliká hlavně AWSko a celá ta infrastruktura okolo cloudu, jo, kterou museli teda enormním způsobem navýšit právě během toho minulého roku, kdy strašně stoupla poptávka samozřejmě potom online prodej, jo, v těch službách cloudových a tak dále, takže tohle to jednoho dne zpomalí, jo. A potom, když nebudou mít ten capex tak vysoký, tak samozřejmě ty peníze budou mít pro sebe a budou je moct třeba vyplácet akcionářům skrze třeba buybacky a tak dále, takže To jsou peníze, které oni mají a které investují. Jo? A tím, že investují, tak samozřejmě na ty investice mají nějaký další výnos. To ono je v podstatě zhodnocují pro vás ty peníze, tím, že investují do sebe. Jo? S tím, že všechny ty výdaje, které oni dali na investice,
tak samozřejmě každý rok odpisují, jo, v nějakým způsobem. Odpisy, vidíte, jak jim rostou. Jo? Tady byly odpisy 4,7, pak 6, 8, 11, 15, 21, 25, 27 miliard dolarů. Mají jenom na odpisech. Takže oni mají net income 26 miliard dolarů. A když tomu přidáte ještě ty odpisy, což je v podstatě, což už jsou utracené peníze v minulosti, které teď odpisují jenom účetně, jo, tak máte další 27 miliard a to vám vytváří plus nějaké další věci, dostáváte se na těch 67 miliard, tedy každý rok prostě díky třeba těm, díky právě těm odpisům, které i nadále porostou, tak tedy každý rok do toho biznisu přitečou. A když si vydělíte jenom ten těch řinku, já si to otevřu kalkulačku. Když si vydělíte těch 1600, kolik to bylo, 50 miliard děleno nějaký, já nevím, třeba 67, tak už tam nějaký 24 násobku cash from operation. Samozřejmě, že oni budou i nadále investovat, jo. Samozřejmě, že nemůžete prostě říct, si nebudeme investovat a už všechny peníze budeme mít pát s akcionářům. To ne, jenom chci ukázat to, kolik peněz vlastně ten Amazon generuje a ty peníze nejdou vidět v tom net income, jo. A teď si ještě vezměte, že když se podíváte na ten income statement, jo, tak jenom do R&D, Research and Development, Amazon v minulém roce jenom za R&D utratil 45 miliard dolarů. Takže 45 miliard do R&D, to jde přímo do toho PNL-ka, a 45 miliard dolarů za CAPEX. Takže oni proinvestovali 90 miliard dolarů jenom za ten minulý rok. To je prostě brutální. To je, oni prostě generují obrovské objemy hotovosti. A čistě teoreticky, kdyby teď, oni samozřejmě nepřestanou, ale kdyby přestali investovat a přestali nějak jako brutálně růst, přes vydávat nějaké takhle velké peníze za R&D, tak samozřejmě oni začnou generovat obrovské objemy hotovosti. Jo. A v pohodě přes 100 miliard, jo. A pak by to bylo 16 násobek. Takže jako to je hodně, samozřejmě kdyby, ale já chci jenom ukázat, kde ten cash se všude schovává, který nejde vidět v tom net income, jo. Takže proto se mi Amazon pořád líbí, přestože se momentálně prodává za 60 násobek net income, jo. Jinak už jenom ten samotný růst, který pokud by investovali tak, jak investují, prostě do researche dávali tolik, kolik dávají a ty zisky by jim vystoupaly letos na 37, eventuálně na 47 miliard ten přes příští rok, tak ten multiple sám o sobě jenom klesne na nějaký, já nevím, 48, 37, jo, protože což pro firmu, která roste tak moc, jak roste Amazon, není tragédie, jo, vzhledem tomu, že pravděpodobně ještě dál porostou. Mně se Amazon jako velice líbí z těch technologických společností. Takže tak. A to byl poslední dotaz, takže děkuji za vaše otázky. Ne, nebyl poslední, pardon, ještě tady máme, v mailu jsem měl dvě zprávy. Připomínám, pokud vám YouTube maže dotazy, tak mi můžete napsat na mažemitodotazy@gmail.com a přečteme první. Ahoj Jardo, děkuji za vaše ranní komentáře, když si vás rád poslechnu a něco se přiučím. Zajímalo mě váš názor na waste management. Před časem jste se, myslím, komentoval, cena ale trochu vzrostla, aktuálně je akcie dost drahá, price earnings 38 je otázkou, jestli někdy půjde s cenou výrazně dolů. Jeden z negativních faktorů je větší dluh společnosti, ale asi to není v tom odvětví nic neobvyklého. Líbí se mi sektor, ve kterém je jako protiváha k technologickým firmám a její historická výkonnost. Může tato společnost být takovým částečným bezpečným přístavem v době budoucích krizí, případně pokud se otočí nálada na trzích a například technologie přestanou být tolik in. Přemýšlím o horizontu 10 až 15 let. Dlouhodobě drží Bill Gates, stále inovují svoje populárské vozy, hodně recyklují materiály, dokonce poskytují plyn z rozkládajícího se odpadu pro výrobu elektrické energie, vlastní skládky na klasický i rizikový odpad, ostatní společnosti musí platit za uložení odpadu, přesně tak, tohle je skvělé. A podobně, vloni koupili Advanced Disposal, nejspíš, aby si rozšířili trh. A má podle vás smysl čekat na pokles ceny, který nemusí nastat, nebo postupně po trochách přikupovat?
Vidíte nějaké alternativy, lepší nebo podobné volby, respektive důvody, proč nekupovat. Tak, Michale, udělal jste si určitě svoji domácí úlohu, takže to je super. Za mě Waste Management je skvělá společnost. Já jsem kolem nich kroužil fakt dlouho. Jejich problém je prostě ten, že oni jsou pořád drazí. Oni byli vždycky drazí. Jo. A já jsem je kupoval právě až... Poprvé jsem je kupoval tady během toho výplachu covidového. Tam se dostali na nějakých, mám pocit, 17 násobek nebo lehce pod ten 20 násobek price earnings, takže oni i přesto byli pořád jako relativně dražší než ten zbytek trhu. A teď teda to fakt jako ustřelilo a teď jsou jako fakt docela dost drazí. Jo, musím říct, že 38 násobek nebo kolik jste tam psal, není málo. A je to i historicky docela dost pro ně. Oni se prodávali za těch 20. Teď se zdá, že ty 26 násobky jsou fajn, ale dřív to bylo docela dost. Teď, jak ty sazby jsou ultra nízké, tak už i tohle se zdá být jako normálnový. Jo. Takže levné to rozhodně není. Každopádně ta firma podle mého názoru je velmi dobrá. Mají solidní moat. Oni v podstatě jsou dominantním hráčem na tom trhu a pravděpodobně ještě velmi dlouhou dobu budou. Takže samozřejmě to je taky asi důvod, proč ta valuace je tak vysoko, protože ten trh ví, že oni na tom trhu zůstanou. Jestli to má teda 10-15 let, možná nějaké lehké nákupy asi dávají smysl, protože čím díl držíte kvalitní společnost, tím víc je jedno, za jakou cenu ji koupíte v uvozovkách. Jo? Samozřejmě nesmí to být nějaký úplný nonsens. Jo? Ale... Čím díl to držíte, tím lépe pro vás, samozřejmě. Jo? Každopádně levné to rozhodně není a to vy to sám samozřejmě víte. Jo? Takže možná začít nějak zlehka, doufat, že se to trošičku otočí výhledově a ta cena bude atraktivnější. Jako dokážu si představit, že pokud ty výnosy začnou nějak třeba růst právě díky té vyšší inflaci, tak ty akcie může začít klesat. Pokud samozřejmě by ta inflace nebyla tak vysoká do budoucna, ty výnosy zůstaly nízké, eventuálně zase ještě nějakým způsobem klesaly, tak ta korekce nemusí přijít tak brzy. Takže není to jednoduché samozřejmě. Každopádně firma je to určitě kvalitní, i podle mého názoru. Ten dluh si myslím je docela v pohodě. Oni teda, je to biznis, který je velmi stabilní. Myslím si, že to není nějaká tragédie, těch 13 miliard pro ně. Vidíte si, že oni taky, ty výhledy jsou na nějaké 2 miliardy, 2,2 miliardy net income, takže i ten multiple trošku klesne. Tady těch 33, pak 28, 25. Dobré je, že oni pořád mají kam růst. Jestli se nepletu, já jsem se na to dlouho nedíval, ale oni mají nějakých 25% trhu nebo něco takového. Ten trh je pořád stále docela fragmentovaný, takže tam je pořád co přikupovat, nějaké ty menší společnosti. Takže za mě tam je v té společnosti všechno dobře, bohužel ta cena trošku jako mimo, no. Co jste se mě ještě ptal? A co se týče toho, že je to nějaký bezpečný přístav v době budoucích krizí, to si nemyslím, jo. Konec konců viděli jsme to v tom minulém březnu. No, ta akcie bude padat stejně tak jako všechny ostatní. Nebude třeba padat tak moc, jo. Ale samozřejmě, že pokud by teď přišla nějaká krize, tak se jim to nevyhne. Prostě ten odliv kapitálu, když nastane na těch finančních trzích, tak teče ze všech věcí, ze všech akcí. No. Některé klesají více, některé méně. Tohle to může být třeba tak, která klesá třeba trošku méně, ale když se podíváte na tu akci v tom březnu 2020, tak že by je to nějak jako ušetřilo. No, když se podíváme na ten... No, 30% propad, v podstatě stejně jako celé S&Pčko. Jo. Takže v podstatě stejný propad jako S&P. Jo. A teď ten růst byl teda brutální. No. Já mám pocit, že jim docela pomáhá ten růst komodit, protože oni jak dělají tu recyklaci, tak čím dražší jsou ty nějaké ty plasty, nebo nevím, co všechno se recykluje, tak tím víc za to dostanou. Takže to vím, že na to moc nevydělávali před tou pandemií na tomhle typu biznesu a teď pravděpodobně tam budou nějaké pěkné kosisky navíc, bych řekl.
Takže děkuji, Michale, za dotaz. A ještě tady máme od Honzy jeden dotaz. Americká společnost Cisco, jedná se o výrobce hardware pro internetové lokální sítě a z druhé poloviny poskytovatele software. Mají cloudové řešení, správy síťových prvků, cyber security, pro monitoring dat, AI analytiku, datových toků a jejich řízení v rámci sítě. Dále pak komunikační platformu Webex, což je de facto Zoom na steroidech. Ve většině případů přecházejí na software as a service, SaaS služby, místo perpetual licencí a zvyšují podíl software na svých tržbách. Nedávno vyměnili CEO, firma, to je důležitá informace. Firma má skvělou čistou marži na úrovni 27%, prakticky nulový dluh, stabilní dividendu těsně pod 3% a obchoduje se za PE 16. Na úrovni zisku z roku 2021. Jejich jedinou slabinou je nulový růst, ale i s tím se už začíná něco dít. Valuace diskontovaného cashflow mi vychází cena akcie 80 až 85 dolarů. Chci vás poprosit o náhled na revenue a split a jeho vývoj a o váš názor na akci. Tak, díky za super dotaz, Honzo. Já o nich zase až tak moc nevím, takže ale vy pravděpodobně ano, je znáte asi dobře. Takže pokud jste toho názoru, že ten CEO, kterého tam mají, je dobrý a že s tím růstem se znova začne, což i analytici se domnívají, zdá se, tak ta valuace na 16.50 nemusí být vůbec špatná. Jo? Vidíte, že tady dokonce očekávají tržby, respektive zisky nějaký 3,4 miliardy. Teď otázka, co za tím růstem stojí, jestli to je COVID postpandemická situace, což by částečně mohl být ten důvod, nebo je to i nějaký jejich organický růst. Každopádně ta firma vypadá samozřejmě skvěle, co se týče toho dluhu, mají net cash pozici nějakých prostě 10 miliard, takže tohle je úplná pohodička a ty multiples určitě vypadají zajímavě. 20, 16, 15. Pardon, tohle jsou kvartály, takže když tam dáme roky ještě, jo, 2016-15. Takže pokud, víte co, firma, která neroste, by se měla tak nějak, jako aby se zdála relativně levná, pokud nemá dluh prodávat za nějaký, řekněme, já nevím, to střílím od boku, třeba 12 násobek price earnings. Takže oni už část toho růstu zdá se mají zapricovanou do toho, že se prodává za těch 16-16, ale pořád je to relativně fajn, jo, pokud by rostly nějak. Jo, pardon, já jsem tam měl kvartální čísla předtím, teď tam mám annuals, jo, takže tady ten růst nevidím, jo, to byly jenom další kvartály, ale tady se očekává 0,7% růst v roce 2021 a 4,5%, takže tady třeba nějaký lehký je. Jo. Takže, jak jsem říkal, jo, pokud jste toho názoru, že ten růst bude, že mají něco, co jako dokáže tu firmu trošičku zase zvednout, tak proč ne, jo? Mají spoustu cache, generujou, nemají v podstatě žádný capex, jo? To je úplně směšné, ten jejich capex, co generujou. Takže víceméně veškerý ty provozní, veškerá ta provozní cache jim zůstává na jako free cash flow. A což může být fajn z hlediska nákupu dluhopisů, výplaty dividendy a eventuálně nějaké další třeba expanze. Možná budou chtít dělat nějakou akvizici nebo něco takového, těžko říct. Ale jako takhle na první pohled to určitě nevypadá špatně. Jo. Říkám, já nebo bohužel úplně, já vím zhruba, co dělají, ale nedokážu nějak zhodnotit ten jejich business prostě, jo, jak moc jim konkurujou třeba ty techy, viz Microsoft a další. Takže já to nedokážu moc posoudit, jo. Ale takhle, kdyby začal ještě nějak hezky růst, tak ta valuace je moc pěkná samozřejmě. Tak a to byl poslední dotaz dnešní, takže děkuji za vaše otázky, samozřejmě pište dál a zítra se na ně zase podívám. Pokud vám YouTube maže dotazy, napište nám mažemitodotazy@gmail.com. Mějte se hezky a zítra opět naslyšenou.